Já jsem přesvědčený, že za 5 let budeme mít software, kde napíšeš jenom zase textový prompt a vyplivne ti to 2hodinový prostě feature film v plný kvalitě. Jakoby tohle není ani ta nejvíc jako zarážející věc na umělé inteligenci. Ta AI na základě tvých preferencí, na základě toho, co jsi viděl, jak jsi se u toho cítil a co tě bavilo a co tě nebavilo, ne co říkáš, že tě bavilo a co tě nebavilo, protože to AI bude vidět, co jsi dokoukal a co ne, protože se na to díval na počítači. Že? Pokud použiješ nějaký jako biotrackery, tak bude vidět, jako, že se ti zrychlil tep u nějaký scény. Takže jako tahle forma obsahu s tebou nějak rezonuje. A pravděpodobně v budoucnu bude schopná generovat obsah ušitej jenom tobě na míru. Nebo hudbu, jo? Jakože zná to prostě všechny skladby, celý, co si kdy poslouchal, kolikrát se poslouchal pomocí biotrackeru i jak ses u toho cítil. Takže najednou bude hudba, která nebude o nějaký random holce, která ti zlomila srdce, ale o té holce, která ti reálně zlomila srdce ve tvým životě. Budou tam události z tvýho života. Víš, jakože prostě v budoucnu to prostě bude fakt nerozeznatelný pro nás od Boha. Svýma schopnostma a tím, jak nás to bude znát. Už teď jakoby Google, podle toho, co Google ještě zná líp než kdokoliv jiný na světě. Takže já si myslím, že v budoucnu to bude fakt divoký. A co se týče toho trhu práce, to bude úplně špička ledovce, jakože nevím, jestli jsi viděl Westworld seriál, tak tam byla vlastně umělá inteligence, která řídila celé lidstvo. A lidi, co byli příliš kreativní a mohli je nějakým způsobem ohrozit, úplně odstřihla od společnosti a zavřela je prostě někam do ústraní do blázinců. A takhle si vlastně jako dělala tu dokonalou společnost a zbavovala se konkurence zároveň. A ty lidi to nevěděli, protože to nedokázali interpretovat, protože ta AI byla o tolik jako chytřejší než oni. Že to bylo mimo kontrolu úplně kohokoliv. A to je vlastně ta největší obava všech. Že to je vlastně něco, co už jakmile se opravdu dostane ven na internet, tak už to jako, jako nevrátíme zpátky. Ta AI se vůbec nemusí od začátku tvářit jako ty vole, jdu po vás, já vás chci dostat. Ale ona může uměle se tvářit hlouběji, než jaká ve skutečnosti je. Už ano. Dnes, ale ve skutečnosti pod tou pokličkou. Že víte, jaká je realita těchhle z těch modelů jako GPT-4? Ani ti inženýři samotní nevědějí, jak přesně uvnitř ten model funguje. Oni vědějí, jaký to má vstupy, vidějí očividně, jaký to má výstup v podobě prostě toho textu, ale co se děje uvnitř přesně, ti neřekne ani ten nejzkušenější inženýr. Což už v dnešní době je docela strašidelný, ale přesto. Pojďme se trošku víc vrátit k té obavě, kterou máme dneska. Což je, ty vole Honzo, já jsem celý život učil, jak dělat dobrý videa, fotky a grafiku. A teďka najednou vidím, že povstávají nástroje, které to umějí udělat jedním kliknutím líp než já. Co bys řekl těmhle těm lidem, co tohle říkají? No, jestli to je pravda, jestli ty celý život se jako vlastně učil nějakému řemeslu, tak ty to řemeslo, protože když dáš do ruky člověku nějaký nástroj, který takhle přesně generuje fotorealistické věci, tak to neznamená, že ten člověk generuje věci, které mají vkus, které se budou líbit jiným lidem, které budou nějak jako vizuálně koncepčně uchycený, že vlastně pořád s tím nástrojem musí pracovat někdo, kdo vlastně to má trošku v oku a kdo rozezná jakoby špatný od dobrýho. Nebo špatný od skvělého rozezná asi každý. Ale dobrý od skvělého už rozezná mnohem méně lidí. A to je podle mě jako vlastně to, v čem nám kreativcům to AI hrozně ušetří práci. Že my budeme vlastně, už nebudeme muset prostě klikat, označovat a kopírovat prostě věci, aby jsme vytvořili ten vizuál, my si o něho jenom řekneme. A vlastně bude to fungovat jako konverzace. Jako když my si tady spolu povídáme, tak takhle budeš prostě vytvářet vlastně ty koncepty, tu svoji práci a tak. Zároveň ale pokud někdo usíná na Vavřínech a dělá prostě nějakého grafika někde, tak je dost možný, že podobně jako Canva nahradila spoustu grafiků, protože si to najednou dělají social media manažeři prostě sami v těch firmách, takže něco podobného se stane i jako vyšším grafikům v těch firmách třeba. Co si o to myslíš ty? Myslím si, že na jednu stranu je to určitě o tom, že pro Boha nebojte se, pořád když dáte neználkovi tyhle generativní nástroje, jako dáte ho do soutěže s někým, kdo fakt je 20 let v branži, tak stejně prostě vždycky vyhraje ten člověk, co má ty zkušenosti, jo. A přemýšlím jenom, jak moc tohle bude dočasný, víš? Jako kdy AI dokáže přeskočit i tohle. Ale myslím si, že jako nějak arrogantně si myslím, že ještě dlouho
To bude o tom, že dokud ty nástroje nebudou skutečně fakt jako autonomní, plně integrovaný do nějaký firmy třeba, jo? Že dejme tomu, že v dnešní době by si najmul nějakýho člověka a on by si řekl, já jsem strašně chytrák, vole, vůbec neumím dělat fotku ani grafiku, ale nechám se tady do firmy najmout jako hlavní grafik. A ta firma řekne, udělej nám logo. A co on udělá, vole? Tak napíše do nějakého nástroje make a nice logo. Víš, ale vlastně vůbec ani nebude vědět, co tam má psát za prompt. Tak může jít do chat GPT a říct, napiš mi prompt pro hezký logo, pro tuhle firmu, která dělá tohle a tohle. Ale pak vlastně mu to vyplivne 4 loga ve výsledku a jak ty říkáš, on nebude vědět, který z nich je nejlepší. On nebude vědět, který koncept rozvíjet dál a který pustit, protože nemá ty zkušenosti a nemá tu intuici. Takže já si myslím, že aby umělá inteligence nahradila někoho, kdo dělá grafiku, nebo video, tak by musela být integrovaná v té firmě takovým způsobem, že by jí chodily instrukce od člověka, který nemá s kreativou vlastně nic společného. Jo, ona by musela vědět všechno o té firmě sama, mít jako veškerý přístupy, vlastně si udělat jako strašně high level úsudek o tom, jaká je mise té firmy, co z jaký jsou zrovna fázi svýho cyklu a tak. A potom jako na míru takovýhle firmě udělat třeba tu grafiku, nebo web, nebo fotku. Je vlastně otázka, teďka mám ty nástroje jako hodně pasivní, že vlastně ty mu zadáš prompt, on ti vyplivne výsledek, je to takový jako tam a zpátky. Je otázka, jestli v budoucnu to nebude tak, že ty si prostě koupíš za $10 měsíčně AI marketáka a ten ti bude prostě řídit celý ten marketing. Jo. Protože typicky v marketingu máš nějaký A-B testing, ty máš prostě dva typy kampaní a testuješ, který fungují a konvertují lead. Jenomže když jsi AI, tak ty můžeš mít prostě AZ testing klidně. Ty můžeš mít tisíce kampaní, které prostě jako mají minimální rozdíly a prostě pimpíš to, děláš na tom 24/7, nemusíš chodit nikdy čůrat, nikdy na oběd, jo? Nemusí ti zaměstnavatel platit sociální, zdravotní a tak. Takže jako v té budoucnosti to podle mě může být problém a ten vlastně, kdo z té AI bude nejdál, bude ten, kdo bude vlastně rozdávat ty karty. Hmm. Myslím, že jsme řekli jako dost to podobný, že ve výsledku ten jako nejvíc šílený scénář by nevypadal tak, že bys měl člověka markeťáka a ten by najímal AI grafika, AI fotografa a AI editora, který by měl AI režiséra. Ne, ne, ne. Prostě bude AI markeťák, který bude generovat zisk a ten management bude jenom říkat OK, ten marketing tady funguje, protože nám rostou čísla prostě prodejů. A to je to, čemu my rozumíme. A nepotřebujeme už vůbec rozumět marketingu a kreativě, protože to tady za nás chroustá nějaká šílená AI, která každý den postuje na Instagram 1000 příspěvků pro každého člověka individuálně přizpůsobených, každý den píše newslettery, každý den dělá videa na YouTube a na TikTok. Víš, jakože, přesně jak ty říkáš, bude to muset být aktivní. Bude ten nástroj muset být, mít tu agency, mít prostě tu schopnost manipulovat sám s tím reálným světem. Otázka je, jestli ty nástroje k tomuhle tomu vůbec bude morální nebo bezpečný pustit. Kdo to udělá, kdo to neudělá. Bude to povolený legislativně, něco takového? Víš, jako podle mě nechceš legislativně povolit bota, který bude postovat na sociální sítě jménem nějaký firmy třeba. Plus pro tu firmu, ta to bude vnímat sama pro sebe jako risk, že jo? Co když se to prostě utrhne ze řetězu a začne nám to tady dělat nějaký točo totální. A my tomu nebudeme rozumět, protože vyhodíme toho markeťáka, ten už tam nebude ani. A my budeme jenom jako si trhat vlasy, proč nám klesá zisk a proč nás lidi žalujou. Protože splašený AI bot nám bude kontrolovat celý marketing vlastně. Jako no. Myslím si, že to bude podobně jako s autonomním řízením. Že vlastně taky nikdy nepřišel ten jako on-off switch, že by prostě někdo lusknul prstem a najednou prostě jezdíme autonomně, ale my jako postupně máme tempomat, najednou máme adaptabilní tempomat, najednou to zatáčí samo, najednou to brzdí a zastavuje a rozjíždí se samo, že vlastně to jakoby ubírá ty akce od nás jako těch uživatelů. A takhle to bude podle mě jako se vším, že prostě to bude ubírat a že ta změna nebude jako nárazová, ale že to bude spíš takový pozvolný, i jak se to bude rozšiřovat, jo, prostě kolik je firm, který ještě ani jako nemají prostě web přizpůsobený mobilu, jo. Víš, jakože je to prostě spektrum. Takže budou, ano, nějaké firmy, které jsou prostě totálně jako napřed a budou používat tu AI a pak budou firmy, které budou proti tomu, víš, jako nějaký prostě lobby proti tomu a tak určitě vznikne a tak. Jen co se to dotkne prostě peněženek jako několika lidí, tak to vznikne. Toho se nebojím.